Nová bezplatná aktualizace pro Animal Crossing New Horizons je právě dostupná. Nyní si můžete vzít kávu v Brewsterově kavárně, odplout na nové ostrovy společně s kapnem nebo navštívit obchody na Harveyho ostrově. Protáhněte se s ostatními, uvařte něco dobrého či hledejte gyroidy. Zábava čeká na každém rohu. Animal Crossing New Horizons pouze pro Nintendo Switch.